Když se podíváte na své podnikání, co vidíte? Možná vidíte potenciál, který ještě nebyl plně využit. Možná cítíte frustraci z toho, že se vaše úsilí neodráží v očekávaných výsledcích. Ať už je to jakkoliv, věřte, že správně nastavený marketingový mix může být tím klíčem, který otevře dveře k úspěchu. Produkt, cena, místo, propagace – to jsou 4 pilíře, na kterých můžete postavit svou značku. Každý z nich hraje důležitou roli a jejich harmonické spojení může přinést výsledky, o kterých jste dosud jen snili. Začněte dnes. Nečekejte na zítřek, protože zítřek může být příliš pozdě. Každý den, který uplyne bez akce, je ztracenou příležitostí. Uvidíte výsledky zítra, pokud se rozhodnete jednat dnes. Naše pomoc vám ukáže, jak efektivně nastavit marketingový mix, abyste mohli maximalizovat svůj potenciál. Vytvoříme pro vás strategii, která osloví vaše cílové publikum a přivede je k vám. Váš úspěch je naším cílem a proto se na nás můžete spolehnout. Představte si, jak vaše tržby rostou, jak se vaše značka stává synonymem pro kvalitu a důvěru. Mapa distribučních kanálů, interaktivní diagramy cenových strategií, to vše vám pomůže lépe pochopit, jak se dostat k vašim zákazníkům. A co víc, uvidíte, jak úspěšné marketingové kampaně mohou změnit hru. Kontaktujte nás ještě dnes a udělejte první krok k úspěchu. Těšíme se na spolupráci s vámi, protože společně můžeme dosáhnout neuvěřitelných věcí.